Urbex. Pojem, který mnozí z vás už určitě slyšeli, ale spousta lidí absolutně neví, o čem je řeč. Ve zkratce jde o to, že procházíte opuštěná místa vytvořená člověkem a doufáte, že tam na vás dýchne duch minulosti. Ať se jedná o opuštěné domy, chaty, vojenské objekty, nemocnice nebo staré továrny. Pro spoustu lidí jsou to jen schátralé ruiny, které nestojí za námahu prohlížet. Když máte uvnitř sebe alespoň trochu té dětské zvědavosti a nahlédnete pod pokličku onoho místa, můžete zažít parádní dobrodružství s trochou adrenalinu, které si budete do smrti pamatovat. Urbex má ale svá pravidla. To nejdůležitější je nic neničit a nic z místa neodnášet. To znamená, že si musíte najít vstup bez dveří, například rozbité okno nebo díru ve zdi. Nějaký vstup do objektu, tak abyste tam nevnikli násilím. Staré a opuštěné budovy mě fascinovaly odmala. Už jako malí kluci jsme s bráchou a kamarády procházeli staré chatky, stodoly a všechno opuštěné, co bylo v našem dosahu. Tehdy jsem ale ještě nevěděl, že se tomu říká urbex a že mě to bude držet i v dospělosti. Teď ve svých více jak 30 letech mám prozkoumáno nemalé množství budov. Při každé dovolené nebo návštěvě jiného kraje se rozlížím okolo a studuju mapy, abych zjistil, kde by se mohlo nacházet něco opuštěného. Nedávno jsem jel na prodloužený víkend do Jeseníku a po cestě do penzionu jsem jel okolo staré továrny. Věděl jsem o ní už delší dobu, ale zatím nikdy nebyla příležitost se tu zastavit a prozkoumat ji. Vyrážet jsem chtěl po noční směně, abych měl co nejvíce času na svůj naplánovaný program. Věděl jsem sice, že cesta hned po noční bude díky únavě náročná, ale chtěl jsem využít co nejvíce času budu moct. Zbalil jsem si oblečení na 4 dny, svoji silničku, protože jsem plánoval opět vyjet červenohorské sedlo, a také horolezecké vybavení a chystal jsem se zdolat nějaké skály. Když jsem měl v autě vše potřebné, vydal jsem se na cestu. V penzionu, kde jsem se měl ubytovat, jsem se zapsal už po 15. hodině. Měl jsem tak konečně dost času navštívit továrnu. Přibližně po hodině a půl jsem se přiblížil k cílové destinaci. Sjel jsem z hlavní silnice a pokračoval po asi 0,5 kilometru dlouhé příjezdové cestě. U vstupní brány jsem otočil auto směrem od továrny a zaparkoval. Parkuju vždycky tímhle způsobem, abych mohl co nejrychleji ujet, kdyby se něco pokazilo. Občas totiž můžete natrefit na bezdomovce, narkomany a podobná individua. Nebo taky na ochranku. Ať je to kdo chce, nechcete potkat nikoho. Hned po příjezdu na místo bylo vidět, že je to opuštěné už řadu let a značně se na celém areálu podepsal zub času. Vstupní brána do areálu byla otevřená, porostlá popínavými rostlinami a kolem byla minimálně metr vysoká tráva. Dlážděná cesta od brány k hlavní budově byla plná plevele a lemovaly jí vzrostlé stromy. Hlavní budova, kdysi pilařského závodu, byla dnes už jen ruinou. Část střechy byla zborcená a propadla do výrobní haly. Celá budova byla orientovaná na sever a chyběla také východní zeď hlavní haly. Díky tomu bylo patrné, že v hale zůstalo pár strojů a taky nějaké vybavení. Přes vstupní dveře, které už byly vylomené, jsem vstoupil dovnitř. Za dveřmi mě přivítala chodba, která směřovala do výrobních prostor a zaprášený nápis na dveřích, které jsem měl po své levici, informoval o tom, že vcházíte do kanceláře vedoucího výroby. Otřel jsem pavučiny a prach z kliky a zkusil jsem vstoupit. Dveře se skřípotem otevřely. Z rohů stěn a stropů vyselo množství pavučin. Celá místnost byla potemnělá, jelikož okno bylo zabedněné deskami. Poblikávající zářivka na stropě sice chvilkami osvětlovala alespoň část místnosti, ale stejně jsem si musel z batohu vytáhnout baterku. Stohy papírů a šanónů byly rozházené po celé místnosti. Všechno bylo pokryté všudy přítomným prachem a pavučinami. Židle byly polámané a rozházené po celé místnosti. Na stole byl stále čitelný seznam pracovníků spolu s telefonními čísly, výkresová dokumentace a nějaká stará lejstra k fasování ochranných pomůcek.
Pořídil jsem si pár fotek kanceláře a pokračoval dál v prohlídce. Z důvodu svojí bezpečnosti jsem se vyhnul hale se zborcenou střechou a procházel chodbami, které mě podle poničeného značení měly dovést až k šachtám a sprchám. Fabrika byla léta opuštěná, ale stěny chodeb zdobily grafity. Chodby byly potemnělé, sem tam poblikávala stará zářivka. Všude byl zatuchlý vzduch, jak se nevětralo. Po podlaze byly také poházené láhve od alkoholu, hromady novin s různým datem vydání a nedopalky cigaret. Myslím si, že to tu chvíli muselo fungovat jako skvot. Po pár minutách jsem dorazil do šaten, kde mě na první pohled upoutala hromada pracovního oblečení, které bylo naházané na jedné hromadě uprostřed místnosti. Vypadalo to, jako by se to někdo chystal nacpat do pytle, se záměrem to vyhodit, ale už to nestihl dokončit. Pro případ takového nálezu nosím rukavice a taky nůž, abych se nemusel prohrabávat věcmi holýma rukama. Zkusil jsem trochu rozhrnout hromadu oblečení, protože moje zvědavost mi nedávala spát. Proč by se tu někdo namáhal uklízet, když už je to léta opuštěné? Našel jsem pouze oblečení špinavé od šmíru a pilin. Ze spod hromady na mě vykoukl svetr celý zalitý nějakou červenou zaschlou tekutinou. První mě napadlo, že je to jen barva. To jsem si však myslel jen do chvíle, než jsem svetr zvednul a došlo mi, že je to zaschlá krev. Přední strana svetru byla roztrhaná stejně jako jeden rukáv. Těžko říct, jestli tady došlo k bitvě s kvoteru, nebo to bylo následkem nějakého těžkého pracovního úrazu. Bylo to zvláštní, ale nic, co by mě nějak vyděsilo. Pár budov už jsem prošel a mám pro strach naděláno. A na duchy a podobné věci taky nevěřím. V ten moment jsem ale ještě nevěděl, že budu vyveden z omylu. Prohledal jsem nějaké skřínky v šatně, jestli se tam nenajde něco zajímavého, co by stálo za zdokumentování. Bohužel všechno už bylo nejspíše rozebráno z kvotery nebo feťáky. Už dávno před mým příchodem. Odešel jsem z šatny a vydal se prohlédnout zbytek chodeb, jestli nenarazím na další kanceláře nebo třeba na místnost údržby, kde by se mohly skrývat nějaké poklady. Doprovázely mě neustále blikající stropní zářivky a těžký zatuchlý vzduch. Čím víc jsem se vzdaloval od vchodu a postupoval dále do budovy, zdálo se mi, jako by tam bylo stále méně světla a čerstvého vzduchu. Ubývající světlo nevysvětlili ani zabedněná okna a dveře, jelikož ve stropech byly místy světlíky, které by měly během dne poskytnout dostatek světla, aby si člověk nemusel svítit baterkou. Opak byl pravdou. Na konci chodby se na dvoukřídlých dveřích objevil nápis Divize 1. Jednalo se o velké železné dveře, které měly již značně prorazlé panty, a tak nebylo úplně jednoduché jimi projít. Ve snaze dveřmi projít mě z koncentrace vyrušilo hlasité bouchnutí. Tak silné, až jsem se zprudka otočil, hledajíc, odkud to jde. Začal jsem se rozlížet a poslouchat, co to mohlo být. Jistý si tím, že v areálu jsem sám. Ze značného úsilí doprovázeného zvukem skřípějících plechů se mi podařilo těžké dveře otevřít a projít do haly divize 1. Když v tom se bouchnutí ozvalo znovu, tentokrát ještě hlasitější. To už jsem začal být trochu nervózní, jestli tam někdo není se mnou. Po chvíli racionálního přemýšlení jsem si řekl, že to musel být průvan. Nebudeš se přece bát průvanu, řekl jsem si sám pro sebe nahlas. Když to mi došlo, že díky zborcené části haly, zabedněným oknům a dveřím je dost nepravděpodobné, aby to byl průvan. Natož tak silný, aby zabouchl i dveře. Snažil jsem se najít nějaké logické vysvětlení. Bohužel díky absenci spánku mi to úplně nemyslelo. Tak jsem to hodil za hlavu. Pátral jsem baterkou po prostoru haly, která byla až neočekávaně velká. Stále tady byly některé stroje. Kromě vrstvy prachu a pavučin, které je pokrývaly, vypadaly po technické stránce, jako by byly opuštěné teprve pár dní. Stále mě doprovázelo šero, ale bohužel ani velké množství světlíků nedokázalo halu dostatečně prosvětlit. Těžkému zatuchlému vzduchu se přidal i zápach hniloby a zkaženého masa. Když to ke mně doputovalo,
V první moment se mi zvedl žaludek. Dalo se očekávat, že tu najdu nějakou mršinu. To ostatně není na takových místech nic výjimečného. Tohle ale bylo trochu moc i na můj silný žaludek. Rozlížil jsem se kolem a hledal zdroj toho hnilobného zápachu. Pomalu jsem procházel halou a hledal místo, odkud je zápach nejsilnější. Moje baterka postupně osvětlovala obraz strojů a zrezivělých kovových konstrukcí, až konečně paprsek světla dopadl na hromadu odpadků a trosek, které se hromadily v rohu. Najednou jsem zřetelně zaslechl škrábavý zvuk, jako by něco tvrdého přejelo po betonu. Zprudka jsem se otočil a roztřesenýma rukama jsem baterkou prohledával celou halu. Nic. Všude jen stíny, ticho a ten nesnesitelný puch. Znovu jsem zaměřil baterku na hromadu odpadků, která se zdála být zdrojem zápachu. Přišel jsem blíž a opatrně jsem se snažil odstranit několik větších kusů dřeva a kovu. Spod jedné desky se vynořil zápach tak silný, že jsem se musel na chvíli odvrátit a i přes zakrytý nos a ústa jsem se málem pozvracel. Když jsem odsunul další kus dřeva a nějaké odpadky, objevil jsem tělo. Nebo spíše to, co z něj zbylo. Byla to rozkládající se mršina nějakého zvířete. Pravděpodobně psa. Ale něco na tom se mi nelíbilo. Podle stavu mršiny to vypadalo, že zvíře nezemřelo hlady nebo následkem úrazu. Na těle bylo mnoho tržných rán a zvířeti chyběl i kus zadní nohy. Tohle už bylo na mě trochu moc. Znovu jsem zakryl tělo. Šel pryč, abych se trochu nadechl. To se sice nedalo díky těžkému vzduchu v hale, ale aspoň jsem se o to pokusil. Když jsem se snažil rozdýchat nález mršiny, uslyšel jsem další zvuk. Byly to kroky. Někdo nebo něco se přibližovalo k hale divize 1. Srdce se mi rozbušilo. Snažil jsem se zaposlouchat, odkud kroky přicházejí. A zdálo se, že jsou slyšet o těch těžkých dveří, kterými jsem vstoupil. Tudy jsem se za žádnou cenu nechtěl vracet. Jelikož se kroky stále přibližovaly, začal jsem intenzivněji hledat nějaký jiný východ z haly. V jednom temném koutě jsem uviděl malé dveře. Rychle jsem se k ním rozběhl, abych se jimi pokusil dostat pryč. Zrovna když jsem se snažil ty dveře vypáčit, kroky ustaly. Chvíli jsem přemýšlel, co bude dál. Když v tom země najednou bezmyšlenkovitě vypadlo. Je tady někdo? Najednou jsem se však zarazil. Říkají si, co to děláš, ty vole? Ale žádná odpověď. Najednou jsem znovu uslyšel kroky. Zabral jsem a dveře povolili. K mé smůle se otvíraly směrem z haly. A jak jsem byl vyveden z míry, proletěl jsem dveřmi a upadl na rovnou podlahu. Rychle jsem vstal a zavřel za sebou dveře. Předně jsem posunul vedle stojící komodu. Sice nevím, jestli by to pomohlo nebo to na chvíli někoho zadrželo, ale alespoň to dávalo větší pocit bezpečí. Chvíli jsem poslouchal, ale žádné další kroky jsem neslyšel. Místo toho se ozvalo skřípění kovu okov, jako by někdo otvíral velká vrata. Nevybavuji si však, že bych nějaká vhle viděl. Rozhlédl jsem se kolem. Zjistil jsem, že jsem v nějaké malé servisní místnosti. Bylo tady pár regálů se starým nářadím, nějaké součástky do strojů a punk se svirákem. Ku podivu to ale bylo první místo, kde bylo světlo díky zanedbanému oknu a dýchatelný vzduch. Okno vedlo pravděpodobně někde na dvůr, ale bylo vyvýšené, takže jsem musel pod okno přesunout stůl, abych se k němu dostal. Okno bylo otevřené a i přes jeho menší velikost se mi jim podařilo protáhnout a spustit se na dvůr. Když jsem byl konečně venku, otočil jsem se a přede mnou stál velký muž s prošedivělými vlasy a bledou tváří, oblečený v otrhaném kabátu. Neměl bys tady být, řekl hlubokým hrubým hlasem. Chvíli jsem stál jako skoprnělý, přemýšlející, kde se tady vzal. Po chvíli jsem mu odpověděl. Omlouvám se. Myslel jsem, že je to tady opuštěné. Tak to si myslel špatně, odpověděl muž. Máš štěstí, že jsem tě našel já, a ne oni.
Počkej. Co tím myslíte? Kdo jsou oni? Zeptal jsem se. A strachem by se ve mně krve nedořezal. Muž se na mě chvíli díval svýma temnýma a propadlýma očima. Pak jen beze slova ukázal přes dvůr k hlavní bráně. Podíval jsem se, kam ukazuje. A když jsem se otočil zpátky, byl pryč. Rychle jsem zamířil přes dvůr k hlavní bráně, odkud jsem přišel. Šel jsem rychlým krokem a byl jsem zhruba na půli cesty, když jsem za sebou opět uslyšel kroky a rychlé dýchání, jako by za mnou někdo běžel. Ohlédl jsem se za sebe a zahlídl jsem rychlý stín, který jakoby přeběhl přes cestu. To mě nakoplo a rozběhl jsem se k autu bez dalšího zaváhání. Konečně jsem dorazil k hlavní bráně a co bylo důležitější, ke svému autu. Naskočil jsem do něj, zamkl dveře a s protočením pneumatik co nejrychleji vyrazil pryč. Když jsem se podíval do zpětného zrcátka, spatřil jsem fabriku mizející v mlze a před ní onoho bledého muže, který rukou ukazoval mým směrem a i na tu dálku jsem cítil jeho pohled na své tváři. Od tohohle incidentu si dávám mnohem větší pozor, kam se vydávám na průzkum. Než někam vlezu, snažím se dohledat co nejvíce informací o historii onoho místa, aby se takový zážitek neopakoval. Do budoucna už taky nebudu chodit sám. Pořídil jsem si parťáka, ovčáka s příhodným jménem Kerberos. I když mě stále lákají opuštěná místa, nikdy nezapomenu na ten strašidelný zážitek z jeseníku. Na tajemnou fabriku, kde se stíny mění v něco nebezpečného. V něco, co si většina lidí raději ani nechce představit.